Nazdar lidi, vítám vás u dalšího let's playe ze hry Deus Ex Human Revolution, u mikrofonu je Matrix6XL. A co jsme dělali v předchozím díle, no na konci, já už si to tak moc dobře nepamatuju, přiznám se, že jsem tak dobré 4 dny nehrál, ale počkat, už jsem zjistil, jo, takhle, jak se tady hned vytahují úkoly, takže vlastně tohle je vedlejší úkol a nastražil jsem drogy na Chana, který je teď v bezvědomí a vůbec si nepamatuju, jestli jsem ho šipkama nebo jsem mu dal pěstí, ale mně se zdá, že jsem mu dal pěstí a ten se sesypal ze zemi, k zemi, teda ne ze země. Jako... Takže jo, takže teď už asi jenom stačí... Wow! Úkol odnést zpět do... Teď nevím, kde jsem ho vzal ani. Může to se skákat dolů, jo. Jo, vlastně já jsem tady hlad té oblasti, takže já se vrátím zpátky. Jinak já tady u toho zase opět budu pít pivko. Haha! Abyste byli v obraze. Takže dobře. Vlastně to bylo v tom bordelu, v tom Hambinci, nebo kde? Nebo jak to říct, jo, tady. Mhm, tady. I tohle to by se mi líbilo, člověče, toto mít, kurňa. To vypadá úplně super. Akorát, když se otočí, aha, jo. Ono to je jenom spojené, jo. OK, tak teda jdem odnést ten úkol, ať můžeme dělat hlavní úkol. Vůbec nevím, co mám dělat v hlavním úkolu, vůbec. Přiznám se, že vůbec nevím. Doufám, že to do toho moc neřvu. Že mám mikrofon tak nějak dobře. Ojej, do toho moc neřval. Ještě víš? Tak. Teď jsem na úrovni, kde mám... Jo, ta je vlastně tady u té baby. Vlastně ona se nechce nechat augmentovat. Has Chan been taken care of? I planted the drugs and left him unconscious in his apartment. Your friend should have no trouble with the arrest. I will contact him immediately. Thank you. Just glad I could help. You saved us, Mr. Jensen. Money does not feel like enough thanks for what you have done. But here's the payment promised. I hope you will be satisfied with it. No, 2000 kreditů, no tak to si pí, že budu spokojen. Ale byl bych spokojenější. Že jo, Číčo? A to je jedno. To jsme tady vlastně v Číně, nebo v Japonsku, nebo teď nevím, Henča. Asi v Japonsku a oni nevypadají tady ty kočky dost japonsky. A vůbec tady nikdo moc nevypadá až tak japonsky. Takže já si tady zastavím aktivní úkol. Jo. Mám to vlastně prozkoumat, OK. Omlouvám se, kdyby si náhodou do toho brkl, ale mám pivo, tak ono mě to... Je člověče, v budoucnosti, kolik je to? 2027 se to odehrává rok a tady je takové plně hnusné kolo. To je jedno, a to je detail. Ještě zaparkované úplně v nesmyslném patře. Takže jo lidi, co si dáte? Já si dám, tady nic není člověče, vždycky tady bývá pivo, nebo něco. No. Mě by asi dost štvalo, že nejde vidět obloha, jo? Vidět tu krásnou modrou oblohu. To by mě štvalo, že ji nevidím a že do horní Henči se nedostanu prostě. Jo, takže mám jít zpátky tady do té oblasti, z které jsem na začátku let's play vyšel. No, tady mají nějaké pití. Do čtvrti, čtvrť. Tady se to neukáže. Tady nevím, jak to byla ta čtvrť. Takže jsem zvědav, kam se mám dostat, ale nesmím to zapomenout ukládat. Ty už vypadáš trochu japonsky, ale nemáš ještě tak šikmé oči, jak normální Japonci. Kreditka, ano, 87 kreditů. Chudáku, nebo chuďasko.
lidi, já strašně rád hackuju. Někdo mi říkal, že když vedou tadyhle dvě čáry, takže se to dá taky nahackovat. Já to tedy zkusím. Ježišmara. Ne, more! What the fuck? Jo, fakt že jo. Tyjo, 15% a já mám takovou smůlu lidí. Ale získal jsem 208 kreditů, myslím, že jsem použil stop forma. Nebo co to bylo. Ale já strašně rád tady v té hře prozkoumávám. Hele, kola. Další kola. Kurňa, kola budoucnosti. Tohle to už jsem někde viděl. Kde asi? Takže mám prozkoumat adresu. A jej. Tady to je uzamčené, tady se nesmí. Budeme muset najít jinou cestu. A já už vidím, jakou. Tentokrát lidi, možná si říkáte, to je lama. Počkat, co je. On si nevypl tady ty čáry doprovodné, aby věděl, po čem má přelézt, ale nechal jsem si to tady schválně. Jenom proto, abych nemusel tak moc hledat. Doufám, že vám to nevadí. Strašně moc se mi líbí ten systém krytí, ten je úplně úžasný. Lidi, já se podívám na jednu věc. Mám jeden Praxis Points a já bych potřeboval augmentovat, myslím, že paže. Abych mohl sejmout dva týpky naraz, ale já vůbec nevím, jak se to, jak... Urychlovač reflexu. Neutralizuji více protivníků. Ano, tady to je. Dva protivníky naraz. Ano, takže když tohle to koupím, to potřebuji jeden Praxis Points. Někdo mi říkal, že ve výtahu v hlavním úkolu je Praxis souprava. Já si to zkusím obejít. Hele. Jo, ten tu se nedá. OK. Někdo nadává na grafiku, jako vždycky u takovýchhle her, ale tahle hra běží na poslední verzi, ale tady se můžu dostat dovnitř. Engineu, který používá Tomb Raider. 55%, prosím, mami, maminko, ne, ty svině jedna. Ale nedostaneš se tam. Access granted. Nic jsem nezískal. Takže tu bych se mohl dostat. Teoreticky. Ježišmarja, tady nejsou žádné dveře. Jenom tady toto. No, ale jsem průzkumník, to je důležité, protože za to dostávám XP a za každý nový level dostávám soupravu Praxis. Mám se dostat nahoru. Tady je ta výtahová šachta, ano, o které mluvil ten dotyčný, co napsal pod to, tak já se podívám první nahoru. Já nevím teď, jestli to je nahoře nebo dole. Ale někde tady určitě bude souprava Praxis. Ale já bych řekl, že to bude dole. Důle. Top! Dám si pivo. A ještě tam mám jedno. Co to je? Budweiser? Ne, budějovický Budvar. Takže doufám, že za to nedostanu dislike. Já už jsem to viděl dole, tu soupravu. Takže já už vím, že mám lézt dolů. Akorát já, blbec, jsem si to zapomněl uložit. Uložit. A mě se nechce šplhat pořád, potom tady je souprava Praxis. Díky uživateli, který mi tohle to poradil. Já si samozřejmě vylepším urychlovač reflexů a to okamžitě. Teď když uvidím prostě dva nepřátele vedle sebe, tak je můžu eliminovat, nebo
paralyzovat, spacifikovat oba dva naráz, jako tam ty dva blbečky. Ale jelikož já jsem našel cestu tady skrz tenhle ten barák, tak nemusím vůbec nikoho se ani dotknout a zbytečně mu dělat moncly potokama. A jít prostě si svou vlastní cestou, tady už není žebřík, takže já tady musím vylézt takhle, složitě, nebo jsem mohl taky naskočit na výtah, kdybych byl chytřejší, ale nechtěl jsem ji čekat. Takže, za tou bednou nic není. OK, jsem někde. Někde, kde si to uložím. Aha, automaty. Jo, já vezmu automat sám. Já jsem ten největší borec. Teď nevím. Šipky? Ne. Pistole? Nepoužívám pistoli, jak víte, jsem pacifista v téhle hře. A zde nic není, tak jo. Využiju toho, že zde nic není. A já by mě zajímalo, mám tady nějakou... Jo. Toto. Ježíš, čím se teď schovává zbraň? Já ji nechci. Háčkem. Protože H. H jako schovat zbraň. To je logické. Takže tam někam musí mít... Oh. Že lidi, já jsem si to uložil a zkusíme... Přesně tohle. Přesně tohle. Super. Takže vás odtáhnu někde, kde budete hnít do konce svého života a kdybych měl krysy, tak je na vás úplně v klidu vypustím, ale tohle to není Dishonored. Bohužel, tady se můžu člověče dostat tady... někam dolů, takhle šachtou, takže jsem je vůbec se jich nemusel ani dotknout. Ale jelikož chci, aby trochu to bylo akčnější, tak samozřejmě jsem tam bych někoho takhle spacifikovat mohl. Takže pojďte vy dvě hrdličky, v šachtě si to rozdávající, pojď ty. V texturách mizící týpku, pojď. No já. Jste, ale já stejně, já... No dobře, nebudu to zavřít. Ne, já to musím zavřít, protože... Zavři se, ty potvoro. Zavři se. Co je? On se to nechce zavřít. Tak to je jedno, tak dobře, tak nechce se to zavřít. Já jsem je stejně ještě neprohledal. Kreditka. Kreditka, OK. Stejně peníze mi jsou tady úplně... Aha! Jo, turma jsem lezl z té šachty, jo. Jsem si to neuvědomil, takže pardon. Co je tady? Nic? Nic. Hej. Oh, hej, to jsem nečekal. Wow. Počkat. Jo, v pohodě. A jsem si to tady ukládal? No tož to je zajímavé. Že týpek teď zareagoval na můj skript. Takže rychle kvéčko. Oho. Double headshot. Já ti odvleknu aspoň tady za roh. Třeba ti nikdo nespozoruje. Neuvidí. Tak. Teď to bude asi opět Jauweiss, protože já nevím vůbec. Miluju ten systém krytí, je to úžasná věc. Takže já si to pro jistotu uložím. Super. Nuke virus. Hele. Půjdeš se na mě podívat?
jestli existuje Adam Jensen. Ne. Opět hacknu. Jak víte, hackovací schopnosti mám na maximum a přímé smůle buff. 25% buff. Prosím. Mamma mia. Počkej, já najdu zdroj. Jo, tady. Dobře, já se tam dostanu. Z téhle strany, ale první z téhle. Já vždycky... Držte mi palce. Jo, 15%. Ty vole. 15% je pohoda. Musím ho mít... 45%. Jo, 15% to by mohlo být, co? I když přijme smůle. Tady se nedostanem. OK, tady se nedostanem. To je jedno. Další 25%, další něco jsem získal. Něco jsem stáhl. Zabezpečím si už toto. Jo. Tohle to je signál, že bych si měl pospíšit. Máme na to ale 24-23 sekund. Paráda. Takže jo, pokud si to chcete přečíst, tak si to opět stopněte. WTF? OK. Get word to Pritchard, Malik. The hacker who's been attacking us goes by the handle Windmill. Real name's Ari Van Bruggen. Bell Tower's been brought in to arrest him. Arrest? Or get rid of? Either way, he found out someone was gunning for him and took off. We need to find him. There's a nightclub near where I dropped you called The Hive. It's notorious in black market circles. If this Dutchman is running, his first stop will be there. I'll have a chat with the owner. Zmizel po anglicku? To bych rád věděl, co to znamená. Je, tak já se vypařím zpátky, oni mě zaslechli, měl bych si augmentovat. What are you doing here? You had enough? Dobře. Já si to uložím. Tak vidíte, že tady ti to asi neměli moc v hlavě v pořádku. Když mě viděli, měli radši vzít nohy na ramena a... Ježíš, pardon. Nenechat se zbytečně paralyzovat. Tadyhle jsem mohl vlézt dovnitř, ale nevím odkud. Pistole. To já radši cibuli. Co to je? Prášky proti bolesti? Nepotřebuju. Ale vezmu si je. Hezky. Čím víc pruhu, tím víc adidas. Takže prozkoumám to tady. Kam se to sem vlastně dalo vlézti? Ať jsem taky trochu za průzkumníka. OK, kam mám... Teď vlastně už asi mám vyjít ven. Dobře. Takže mám ho najít. Aha. Vychcané. Že půjdeme výtahem? Jo, zahrajeme si na blbce. Teda nejít. Teď jsem si uvědomil, že jsem řekl jít. Já než se totiž rozkecám, tak mi to strašně dlouho trvá. Já jsem strašný kokta. Jensen. Wow. Figured you might want a heads up before you stroll into the hive. The owner's name is Tong Si Hung. Tong being his last name. Rumor is he's tied to the triads. China's organized crime lords. How wonderful. Anyone else want a piece of this pie? Dveře jsou otevřené.
Tam vidím na minimapě nějakého zeleného týpka. Vypadá, že někdo... What you saw? Do prčícky. Pane bože. Jensen, figured you might want a heads up before you stroll into the hive. The owner's name is Tong Si Hung. Tong being his last name. Rumor is, he's tied to the triads. China's organized crime lords. How wonderful. Anyone else want a piece of this pie? Pojď sem ty. On vypadá jak rytíř novodobý. Come on. You son of a bitch. Lísk mu jednu po té plechovce, kurňa. Jo, ta sedla. Nic, ty nemáš nic, chudáku. Oh, hluk. Takže tady mi nezbývá nic jiného, než jít pryč, a cuť. Dostanu se tady nějak fešně pryč? Co? Co? Ty jo, nějaký balkon, který normálně není použitelný, ale wow. To si připadám jak v Assassin's Creed. Ale tadyhle už vidím, že... Jo. Au. Já vím, tady nemám co dělat, jasné, je mi to jasné. Tady se co si musí hacknout. OK. Takže tohle to by, kdybych se k tomu dostal teda. Tak to hacknu. Jo. Access granted. Cože? Paráda. No to je super. Vzal jsem úplně všecko, co tam bylo. Já nerozumím tvojí řečí. Jsem cestovatel, hele, dívejte se na to. Co je tady? Au, kam to jdu? Kam jsem to došel? Kam jsem to přišel? Do jaké části? Z jaké části kam jsem to vylez? Doufám, že tady nejsou žádní ozbrojení a nepřátelští tvorové. Hele, bordeláři. Biden. OK, takže go right in, tady do nějakého baru. Takže si mám promluvit Tong Si Hungem? Ježiš, ty, jak můžeš tančit, ty vůbec nevypadáš pěkně, dámo. Obstarožně. DJ, dívejte, DJ. Ta hudba nehraje ani moc nahlas, to je asi jenom proto, abych tady si mohl v klidu promluvit. Nápoje. Lumcovák, Fénix, co to je? Fénix zní dobře a je nejdražší. Oh, a man of taste, are we? Excellent choice. There you go. Okay, díky. You got a favorite poison? Tož tak já jsem chtěl Fénixa a získal jsem nějakou zlatou svingu. I'm looking for Tong. Everyone wants to talk to Tong. Check the VIP lounge upstairs. Okay, to je dobrá informace. Máš štěstí, že jsem tě nemusel moc přemlouvat, protože jinak bys dopadl hodně špatně. Tady radši hackovat vůbec nic nebudu. Ale toalety. Info na toaletách. Wow, tady se válí kapesní sekretářka. Tady jenom Weigl. Weigla nechci, Weigly nezvedám. Jelikož nekouřím a zase takovej apsťák nemám. You work here? Ne. Yeah. Oh, úroveň přesvědčování. You could say that.
Good. I need to see your boss. Really? Well, I'm sorry, Guaylo. Mr. Tong Zihong sees no one today. Look, I didn't come halfway around the world to take no for an answer. Do us both a favor and tell me where he is. Or what? You get mad and tear down a few walls with those enhancements of yours? This place isn't named the Hive for nothing. It's got plenty of worker bees come out of the paneling to stop you. What is it you think Mr. Tong do for you anyway? I'm looking for someone. A cybersecurity specialist named Ari Van Bruggen. You know him? Never heard of him. What'd he do? Steal your girl? Owe you money? He had a job go bad, and now he's on the run from the people who hired him. Beta. But you knew that already, because a man like Mr. Tong doesn't hire idiots. And this is the first place people like Van Bruggen come when they need help. So stop wasting my time and take me to Tong. You've got it backward, boy. You're wasting my time. Van Bruggen is minor league player. Tong knows who he is. He just don't care. He's got bigger things to worry about. Takže, no tohle jsem čekal, až se to zastaví a já si budu moct prohlédnout jeho psychologický profil. Takže, jako když si hraje kočka s myší, rád si pohrává s lidmi za použití dezinformace. OK, takže řekněme tomu, že on je vlastně ten boss. To znamená, že nás úplně dezinformoval a já jsem mu úplně na to naletěl. Jeho nechuť nic nedělá, není tak velká jako jeho lačnost po osobním zisku. Nelze hledat logické vysvětlení, když je zrovna v hrací náladě. Ano, už jsem skončil. Takže, já ho sice nemůžu teď nějak ovlivnit, ale proč tu si pořádně... Určit, čekáš... Myslím, že když si rad pohrává s lidmi... Tak bych mu měl určit... You expect me to fall for that? Small timers don't attract this much attention. They don't have bell tower soldiers staking out their apartments. Van Bruggen's pissed off somebody big. And there's no way Tong's going to ignore that kind of development in his town. You're smarter than you look. Yeah. Tong is keeping a close eye on things. Like you said, he's no fool. Van Bruggen is more than just a hacker, you know. He trained in counterintelligence. He's got forged identities, secure bank accounts, and safe houses all over the world. He's already off this island, and I guarantee you'll never find him. Že by ho teď ovlivňoval, zjistil jsem, že je trochu, že je hodně alfa, trochu beta. Takže. Alfy se dají ukonejšit, ale bety budou tímto. Zkusíme to. Zkusíme to, co je na tom. If you're gonna play tricks on the Guaylo, you gotta train your people better. Everything about him is shouting out who you really are, Mr. Tong. Now how about we go someplace private? Unless you want everyone in the club to know what you're hiding. Fine. Haha! I'll meet you in my office, downstairs in the basement. The boys will let you through. Získal jsem to, co jsem chtěl, což je úplně masakr super. Takže víme už, že manažer je pan Tong, nejsme hloupí, že? Taky proč bychom byli hloupé ovce? A samozřejmě si jdeme dolů. OK, takže tady už mě nechají projít. Pokud slyšíte štěkat psa, tak to není ve hře. I když tady by se to celkem hodilo, protože psi tady očividně, teda... Ne očividně, ale když si řeknete Čína, Japonsko, vybaví se vám co? Smažené kočky a psy. Dobře, nepotřebuju teď nic. Ty mě necháš projít, že jo? Ne, ne, srad na to, kámo.
Mě totiž nezajímá, co najdu u pana Tonga, ale co najdu mimo míst, kam mám jít. 30 minut je... Fuč, chtěl jsem říct něco z prostějšího, ale... Wow, Nuke Virus. Ty vole, mrtvola. Fuck. A do prdele. Takže jo, kapesní sekretářku jsem vzal. Samozřejmě já vůbec kapesní sekretářky nečtu. Většinou se to hodí takhle, když to hrajete po druhé, jenom kvůli, co jsem to vzal. Rychlost střelby? Hej, to by se mi hodilo. Jde to připevnit? Nemůžu to připevnit na nic. Rychlost střelby a kapacita zásobníku. Bohužel, až budu mít peps, tak to budu moc ti použít. Použití. Ale mám tady zlatá swinga. Použít, vybavit. Takže jo. Jsme ožralí tak trochu. OK, takže jo, lidi, doufám, že se vám tenhle let's play líbil a u dalšího se zase sejdeme pozítří. A jak jistě víte, tak se to střídá s Dishonored zatím teda. Pak se to bude třeba střídat s něčím jiným, nebo to bude vycházet každý den, jelikož ta sledovanost není taková, jak jsem si představoval, tak ale každý den určitě uvidíte další díl. Takže jo, konec držovaček a už jsme ji vystřízli, jak vidíte, a čau u dalšího let's play.